Takže čau klidi, já si tam u našeho dalšího videa a tentokrát je to ze hry Garry's Mod a dneska je tady se mnou Marťánek 10 a Potkan SK. Fuj. A hrajeme Prop Hunt. Já hrám Prop Hunt, víně. Já! A Marťas už je dole. On je proti mě a já jsem vypadal, že čo jsem. Marťas, co jsi tam dělal, já jsem tě viděl jak tam úplně. A hrajeme na mapě. Počuji, samo Potkan je tak dobře schovaný, ty kokos. Potkan FTOJkou máš zvuky. Hej, mě štve, že tady na tom serveru ty taunty, že ono jako tady v tom, jakože v prostřed někdy napíše. Hej, počuji, víš co on je paleta, ale on je tak dobře schovaný, že ho nenajdeš. A proč mi to, řekl? No, jo, nenajdeš. Ale proč mi, řekl, co je? Nevíš, co je paleta. Ale ne, já vím, co je paleta, ale proč mi řekl, co si víš? Tak leták. Já jsem ten velký žlutý velikánský sud, víš, to jsem já. Ty vole, dá se na to změnit? Že to odzkušat. Ano, odzkušaj to, mě to zaujíme, že či to jde. Oni má uvidět. Já ti kukně volný pohled, že a nejsou venku, můžeš, já ti povím, že kdyby náhodou. A jsme na nějakém serveru, kde jsme jenom dva. Jako Huntři teďka. Nedal se. Speak dobre. English, ok. Na, opýtaj se, či ho bude jamať aj. Do you like BBD? BBD. Big black dick. Hej, to jsem sám jako poslední. Tady je někdo, jau, tady je někdo nezměněnej. Potkan, si ty a nějaký... Hej, já jsi prdel, on byl nezměněný, já jsem spadl dolů ze žebříku, on někam utek. Ještě dva já potkám. To je zmrt. Kam šel? On se asi odpojil, co? Ne, je v budově. Je v budově vedla z vysoko zdviženého vozíku na Ačku. Ale víš co, jak se... Já se, když bych nespadl z těch... Tak dělejte zvuky, ne? Samo dělej zvuky. F4? F3. F3. Tak to bylo blízko. Daj ještě další. Ne, už nedám. Dělej to, musíš dávat. Někdo se napojil. Milujem ten zvuk, že aspoň víme, že kdy se napojili. Nehaj ma! Hajzle! Jinak jsme na nějakým špatným serveru, máme špatný dosti ping, no. Ale tak nevadí. Ne. Je to multi Xavierova chyba. Ne, já jsem se tam napojil, tam Martias. Já jsem se sem napojil. Ticho, buď Martin. Co vyběrá? Já mi odběr! Jo, samu a Martiasu v channel budou v popisku. Ano, kdo mě dá odběr, dostane... Přes mobu. Počuvaj, keď do videa napíšeš Martanek 10, tak už iba tým tebe spravíme reklamu. Napiš tam jedno rožice, máš to. Ty vole, tento čas... Už hráte, jo? Už jdete? Jo. Nie. Kde si ty? Govno. Govno. Dodaj nějaký zvuk. Ta. Já se na vás budu dělat přes texturu. Jestli je zvuk telefonu, ale teda Skypeu, ale tak já teďka na chvilku dám pauzu video, abych stípnul hovor a jsme zpět. A my jsme zpět, já se musel vyřešit a... Co? Tady kolem mě. Trvalo to týždeň, ale pro vás to byla chvilka. Zvolení mapy, kterou dáme. Office. Jo, to je moje oblíbená. Ove, tak ty ojka. A Inferno je dobré, to je velké. On tady kolem jedno! On tady! On tady kolem jedno! On čuměl do chatu, nebo kam, a on kolem něho proběh normálně! Umri! Čo to máš koko? Ale proč nebyl změněný? Já se budu dělat přes textury, a kde jste? Dobrý den, ne. V šachtě! Nej. Jo, další se napojil. A domluvíme se, že kdo bude mrtvý, tak nesmí říkat ostatním, kde je, jo, tamten. Jo, dobře, takže vy se dohodníte a já to budem porušovat. Ne. A dobře. Dohoda.
CS Office bude za 50 vteřin, za 40. Tak aspoň povedz časí, když už to jde. To se nesmí říkat. Dopovědě. Za pár vteřin... Ale však to je jaká velká mapa. Za pár vteřin končí mapa. Já furt... Povedz časí, ježíš. Já pouštím zvuky. A já... BAF! BAF! O, oh, já! Prej, BAF! Je BAF. No úplně, víš co, jsem vyletěl úplně z pozarohu a prej, BAF! Na ně. BAF. Takže mění se nám mapa na CS Office. No, jedna připomínka k tomu videu je to, že jsme to vzrůbili už v januáři, ale... Začajú hodinu si tam púšťajú nejaké pesničky a potom sa do toho nejako donútia, predsa len, ale viete. No, tak je pravda. Ja teďka neviem, jestli to mám stopnúť pri tomu, jak sa stahuje mapa, nebo... Nemusíš načiš, ako Office to je. Ja neviem, ona si myslí, ja som, jak som dlho neměl zaznaniť toho maps, jo, už sem dinkli info. Už sem dinkli info, ja už tam budu. Počúvaj, ja idem ako Hamza. Som zde, ja nemôžu. Ne, já jsem to vypnul. Change to je rasismus. Já nemůžu jít jako Hunter. Tak já jdu jako props. Počkej, jo, to ne, počkej, už jsem jako Hunter. Ne, tak nevím, jestli. Nejsi. On taky to fakt už nepustí, no, nevadí. Jo, patkaň, keď tu budeš, tak choď k Hunterom. A posledná palička! Já můžu jen spektovat teďka. Oni jsou jenom tři. Jo, aha, tak potká na Ashley, budeš muset jít s Gonim. Ne, nebudeš muset, já jich hlokám, jo. Aj, ono... Já si to vyrovnám. Na týhle mapě, jsou dokonce, nebo na tomhle serveru jsou dokonce zvuky z té mapy, viď, Marťas? Jo. To většinou nebejvá. Ku komu, Hunter? Ano, Hunter, mej to. Když tam nemůžu já, tak tam díte. Jsme pěti multixavy, jajovi. Jo! Jen jsou tři hrajou, tyhle. Mě štve, že na týhle mapě, teda na tomhle serveru jsou zvuky té mapy, to většinou fakt nebejvá. Mně se to loubí, je to celkom pěkné. Já již nepočujem, jak to? Jednorožec. Ježiš, ono vidí přes okno. On je před oknem a on to okno nemůže přestřelit. Samo jak, to, ale teď on není změněný tady jeden týpek. Však ale ano, on je před oknem a on ho ten týpek nemůže cez okno zachytit. Počkej, a proč tady ten týpek nechce, to si tady ten týpek jako neubíš. Ale tam se nedá dostať. Chápeš, on to musí obísť. Tam se nedá dostať, Martin. Tuto se tam nedá dostať? Ne, tady se nedá vůbec dostať, tady to je úplně konec mapy. Ty kokosak, to je chynín. Jsi nějak probugoval. Ale mohlo to tam mohlo spawnout. No a proto se nemůže najít změnit. Co? No asi hej. O dvě minuty jsme zpět. On by mohl skočit pod texturu. Já se omlouvám, že teďka nehrajem, ale hold. Musíme čekat jako blázni. Hej, potkám, ty koukáš na toho Fluxa, že? Ne. Kam to skočil? Martě, jsem skočil úplně mimo mapu. On ne, toto ještě je mapa. Nie, on ale... mluví o tom Piopsovi, lebo on je Piops. Jaj. Ale on bude hamtajte, ja sa tam nás bude loviť. Oh. Martin, ja sa zmením na takú vec a ty do mňa skočíš, dobre? Je, yeah, som u vás. Už viem, čo budeš. Hej, som s váma. Ja budem košas. Ty budeš kôš a ja budem one plechovka, čo? Hej, ja... Ježiš Maria. Tohle a někdo by dal double kill. Já to asi teďka stopnu, dokud to neskončí, ne? Teď už jako za chvilku končí. No ale zbytečně tak. Furt se dívat takhle, tyjo, do prázdna. Začíná si skáč. Mně štvou ty věci, teda ty zvuky té mapy, které tady nebejvaly. Tedy bylo, on to neumí vzít Ečka nebo co, že to rozstřeluje hnedka. Ho to zabije. Asi sa nudí. No ale jednoduše by ho to zabilo. Vlastne ale on keď by zomiel... Vidíš ho? Vidíš ho? On tam, on ho vidí z jeho pohledu, když si koukneš z toho Fluxovýho pohledu. Jo. Tak on se úplně na něj díval, viděl jen hlavu ve sněhu. Víš, ale tam jde o to, že keby on zomiel, tak by bylo konec hej a tým pádom by sa hneď začalo, takže on by to mohl rozstřelit. Teď je zabije tu plechovku. Toto je za source. Šmare, tady nechápu, jak tady, když někoho spektuju, tak neslyším zvuky zbraně. Keď ho máš na pejamo, no. Keď ho pejamo, že ho pohladu. On střelal do mapy, do zeme, on ho zabil? Teď on střelil do něj.
Jestli myslíš tu plechovku. On stýlal len tak do zeme a mal tam kajku. Tři, dva, jedna. Já jen nechápu prostě ty zvuky tady na tom serveru. Mně je to úplně jedno. No mě to popravdě vadí, to je fakt hnusný takový zvuk. Jaký zvuk? Myslíš jako ten větr? No ten vítr no. Je, kde jste? Kde jste? Ej, kde jste? Počkej, já se potřebuji změnit za něco. Uni. Kašlem na vás, jdem se. Ne, já si vzal počítač! Ne, já jsem obraz! A ještě k tomu se puglej! Hej, já jsem hej, můj tě, co dělá? Kdo jste mě bloknul? Potkan, já tu skáčem, tak a ty, jaký jsou vaša šálka, pojď si zobrej, ty. To funguje unc, tak. Ježiš, já jsem se bugol. Jo, už jsem odbugnutej, hej, no beru, jsem hrnek. A já jsem. No, utíkej, Marťa, zběžím za tebou, utíkej! Ježiš Kriste, dělej, já si vylezu tady za bednu. Já jsem stolička! Marťa, jsem za bednou zalezlej. Vidíš mě, tady? Vedle tebe jsem. No, počkej. Slyšel jsi to, ne? Jsem tady vedle... To nie jsem já. Jsem vedle tebe. Hej, když se sekneš, tak napiš vykřičník unstuck, jo? A pak, pak stačí... Ty jsi debil, ty jsi na mě skočil a ono z toho... Ty debil, neskákej, ty to odtlačíš! Já jsem stolička. No a my jsme hrnek. My jsme hrnky. Doufám, že slyšíte dobře mě taky i hru. Marťas, přestaň! Já už jsem se přeměstnil, koukaj, kde jsem. A ty jsi mě to od... Ty jsi debil. On běží, on už jde, ježiš, co to je? To je Hunterovi a proti siedmi propol. Pane bože, kdo tady je toaletní papír, že za ním jde ta čára fialová? Ty jsi za ten toalet. Nie. Čau, Marťas. On se tam buglo. Jo, ten zvuk se zasek. Pomoc, on jde po mně! Pomoc! Hej, stolička k nám běží! To je potkan. Ještě, já jsem odpadkový koš! Marťas, jsem vedle tebe. Jsem vedle tebe. V skladě! Nejsi vedle mě. Jo! Vedle hrnku jsem. Nejsi. A teď já jsem v tom skladu, teď já na tobě stojím, teďka na tobě. Nestojí. Jojo! To vidíš na videu, že stojím na hrnku, který se hejbe. Po chvilkách. Aha. Na akom skladě, čo? My jsme vedle sebe. Ale jste vnitř, alebo vonku? Vevnitř. Počkej, ta hudba se zase lagla. Tu je taky sklad a v tom jsou nějaké krabice. Já nechápu, proč tady ta hudba vždycky tak lagne, co? No, však to. Tak, my jsme všichni ještě živí. Na nás běží skříň! On mě pléte, kripl! Marťa, se vypadni! Čo? Ty daj zlatě můj. Já jsem za tebou. Já tě nevidím. Jak to? Nevím. Já jsem hodně si prýst. Mě štve, že ta hudba zase lagla nějak, tajta. Hej, můj čas, já jsem lagnutý. Tak dej ten vykřičník unstuck. A pak vydrž 3 vteřiny a pak... Máš to ve prostředí, kde se ti to zobrazuje. Hej, kde jste? To ti... Opište ten sklad. Ježišmarja, ta hudba je na hovno, že se lagla. Ježiš, to je blbec! Kam utíkáš? Marťas? No? Kam zdrháš? Ježišmarja, Hunter! Vlastně ta hudba se odlagne, ne? Jak skončí kolo? Potkám, kde si? Marťas. Já jsem vonku. Já jsem vonku, tak jde má javon. Kde si? To je také mlieko! Neeej, Hunter! Tam byl Hunter, já běžím ven! Skáču ven, hop! Kde si? Já jsem vonku, hasi. Já běžím do nějakýho! Jsem naparkován... Můj čas, já tě vidím. A proč jsi tam neviděl?
Nevím, vypostal mi se, ale tak zahluj se na toto, pojď sem. Ty to jíma stoj. Jsme vozíčkáři. Hej, počkej, potkan. My jsme vonku v takom... Garáži. Gajáž na auta. A za tu laglou hudbu se omlouvám, ale fakt nevíme, co proč se tohle děje. Jo, vyhráli jsme! Jistě. My jsme to všichni přežili, vyhráli jsme! Ne! Takže teďka zase, 30 vteřin zase tma, jako vždy u Antru. Na přípravu, aby se propsy mohli schovat. Ty vole, toto je tak strašně nechutná mapa, že tu se nevíš nájsť. Já vždycky jsem našel, ale jako teďka... Takže 11, 10, jinak máme v horním levém rohu můžete vidět ten odpočet. 3, 2, 1, jdem! Nazdár, potkán! Hej, Multias, víš, kde já jsem? Jo, tady, vidím tě. Ty stojíš na tom místě, kde jsme parkovali. Aha, počkej, dám si šumienku. Hej, však já jsem s tím hasiacím přístrojem išel sem, já jsem byl sud ještě. Tak pojď. Iha. On už zabil. Doktor SpongeBob, mhm. Do toho ještě skáče, Martin, do toho! Ty si... Čo ješ tak po schodoch, nebylo by to rychlejšie? Jo vlastně, hej. Tady jen tak leží na zemi rádio. Aha, tak se na něj dal Ečko a jde zvednout, tak nic. Mohli by pustit taunty. Mohli by. What? Ten koš mi úplně odlít někam. Počkej. Tady slyším něco běžet. Jo, mám ho! Tak víš co, hrnek utek ze skladu, kámo. Se jen kuknu do toho skladu. Tam jsem byl, tam utek hrnek. Koš na stole. Tak to zkus vednout Ečkem. Koš nejde. Aha, tak ho zabij. A když si trošku, když by si zčupnul a podíval se na ten koš, tak ono to většinou ukáže jmenovku. Ty zvuky jsou nehorázně hnusný. Jo. Marťas? Pak ti pošlu jeden dobrý kodek, jo? Hej, není to tak moc, těch stoliček. Oni nedělají taunty. Já napíšu taunt, please. On už je jen jeden, aha. Kde jste? Já se tu pozorám na graf. Aha, takže ty budeš tam, ty jo, asi vím, kde budeš. Stolik, ne. Ovládačka, já se změním na ovládačku na budouce. No, teď jo. Samo. Martin, pozri. Nejte, jak dlouho natáčíme. Hej, taunt, taunt! Kde? Ve skladu! Ne, Martěs on... Martěs se zabil! Samo! Ode no? Tady! Oh, to je zrušilce. To máš za to! Není to tu. Samo? Jo. Samo. Počkej, jako moc servitkou tu je, nezda? Máte dva granáty, chlapci. Já už ne. Jen jeden. Tady někdo ukradl stůl! Aha, tady je stůl. Kde ten ovladač? Ten jsem Martino rozstřelil. Samo, nezdá se ti tohle divný? Čo? Samo, nezdá se ti tady to divný v té kanceláři? Židle na stole? To jsem já rozhádzal. No tak to příště uklid. Počkej. Pojď sem. Střílej. Já vím, že mě to zabije, já provám, že znám. Střílej, jsem povedal. Chceš myš? Tady máš myš? Je. Tady! Jsi. Martěs, jak ty ses mohl zabít? Normálně, granátom. To jsem ale na to je schodil tu skříň. Granátom jsem se zabil, to je taká věda.
Ne, já jsem zase zamotal. No zase se bugnulo nějakou stolečku před chvilkou. Oh my god, kde je ten cigoš? Nevím. On je krabice! Kde je? Jo, vyhráli jsme! On byl v tom skladě celý čas, on byl ta velká krabice. Hej, si dáme asi jen ještě jednu hru a ukončíme to, ne? Já nevím, jak dlouho natáčíme. Ještě půl. No, protože za 4 minuty bude zvolení nové mapy zase. To nevadí. Marťas? No? Nevíš, kde byl Hrnek nebo? Jo, hele, Hrnek. Mám Hrnek! Jsem Hrneček! Ježiš! Vole. Já jsem telefon. Kde jste? Já jdu do... Hej, seděl jsem v té kanceláři, jo? V jakej? No v jakej? No v tamtej. Už vidím Hrnek! Ježiš, já vidím koš, ty vole! Já jsem telefon za tebou. Já jsem červený šálka. Kdo je v těch kancelářích červený šálka? Já jsem ztratil ty kanceláře. Schovej se sem dál. Ne! Já se musím někam schovat, protože já jsem za ním, čím jsem, já jsem se do něho buglil. Já jsem za ním bugnul. Oh my god, já jsem našel takovou dobrou schovku, tady mě nikdy nenajdou. Oh my god! Já jsem si vlez mezi těch několik skříní. Marťas, dívej se na mě. No. Já si vlezu mezi několik skříní a oni to ne... On má uvičel, cigoš. Hej, dívejte se na mě, kam jsem vlezl. Já jsem spravil těž takovou věc, ale já jsem se změnil na tu šedu skrýňu. No jo, ale víš co, že takhle jako chápeš, že jsem jako... Kulťas, daj zvuk, no. Tady na tom serveru mají základní zvuky, jak jsme byli na tom, tak tam hrálo víc jako songů, viď? Jo. Bad boys. Na jaký mod půjdem příště? Slime tak jména. Tak jo. Nikdy. Samo, ale tam to Slime tak jména můžeš robiť aj ty. O, ideme tam hned teraz. Však, počkej, já jsem spektoval Slime tak jména a Laukovi jsem hovoril, že kadiaľ má ísť, aj keď sa mu minula baterka. On išiel naslepo a Slime tak jména bol totálne na nervy, že ho nevedel chytiť. Je. Yeah. Doufám, že tě najdu. Mně štve, že tady není víc těch tauntů jako na jiných serverech. Ale ty zvuky já už dosti štvou! Hej, počuvaj, vy jste dvaja ta jistá šálka. Jsteš prdel. A kdo je ten a co má ten třetí závěc? Ten třetí, on je myslím smeťák, alebo je za smeťákom, já na něho době nevidím. On je podle mě smeťák, alebo smeťáku. Ne, já jsem to otlačil! Oh shit. Ven tak sa pred nimi prebehni, ne? Lebo je to o ničom, ne? To bych si musel dostat ven nejdříve. No. Ježiš, to je chuj. Ty vole! On mě neviděl? Ne, on se nevšiml. Co to hodil? Nevím, ale rychle utíkaj. Oh my god, to čo si spravil? Já myslím, že ne, ty vole. On se bugol do koša. Ne, já jsem tam, a včera někdo skočil do popelnice. Ale ty jsi do něho nevyskočil. Ale ne, teďka jsem se netrefil, no, já když bych to, on je teďka buglej ten koš. No. Ale většinou se do něj trefím. Hele, tady je Samův telefon. Máš problém? Boys, bad boys! What you gonna do? Now it's anglicky. Bad boys. What you gonna do? Ready came for you. Perfect, to vesnička. Já jsem zapl ten point shop, já už mám 450 bodů, když tak si něco pak koupil. No, já jsem zabudl, jak se... F4. Ej, mám vyběr. No, tam je point shop a tam ono ti to po chvilka dává nějaký pointy a už jich 460 teďka. A tam se dá za to kupovat něco. Ty vole! Ne. Ještě je šel pryč. Please come again. Mám 190. Hej, mám vyběhnout? Jo. Ne. Bad boys! Dobrý. Marťo, dívej se! Dívám. Hej, počúvaj, prečo mi to nejde dať?
Are you sure you Kurva, já jsem utek. Já jsem utek ven do prdele, mám jen nohápečko. Hej, počkej, vy jste nice. Dva jste šálky a vy utek... Nice, čukal jsem vlezl, on neví. Dáte das dva. Tufka, do prdele, 8 vteřin. Das dva, je peťka, Moťa, stlač peťku. Počkej, musím... Peťku, stlač, peťku. Musím vydržet, vyhrál jsem. Peťku daj. My jsme vyhráli. Už nemusí, už. Ej, jo, Sněhulák. Ty vole, takový štěstí. Ta hlava toho Sněhuláka se dá odstrelit. Já vím, ale takový štěstí jsem teď měl. Hele, já myslím, že už by to ale pro ten díl stačilo. Ještě... Ne, to už dávno stačí. Nech ještě dají dust, alebo to já se dávám... Ne, to už asi stačí, Marťas. Nestačí, no. Jo, to už stačí. Už to má... Skoro rok to slubuješ, tak nech to stojí za to. No ale já to nechci moc dělat tentokrát dlouhý. Koľko? Já nevím, kolik to teďka má. Dajme tak hodinu. Marťas, ne, už... No tak nám to ti už seru, já to pak hey, uploadovat nebudu. Hej, to tupej mě. To nejsi ty, hej, kde jste vy, já jsem v té gáře. Já vidím Marťase. Ano? Ahoj, tady seš. Mám jinou hlavu? Ne, ty jsi to ještě musel nastavit tam. Na to musíš ještě jednou kliknout a tam dát jako nasadit nebo něco takového, já nevím, jak to tam je. Jak já se bude měnit ta mapa? A mění se. Jo. Já myslím, že už by to fakt stačilo, ježíš. Já na to dostaj, čekám. Jde tam, no. Uvidíme. Mně samozřejmě nechce. Já myslím, ale stejně, že by to stačilo. Zahajáme, tak by se. Mohli bysme. Někdy zase dát, no. No, já ho mám, aj potkan ho má, už len ty. A ještě stačí si zajít na hlavní stránky, dát download. A čo tak i s naštím? Já to ti říkal, ty jsi odstranil Tribes Ascent ze svého repertoáru hier? Jo, tenkrát přece, že to je tak rok, co jsem to odstranil. A já jsem to odstranil, ale já jsem si to znovu stěl. Ale já myslím, že by to stačilo, ježiš, to už je prostě, už to bude dosti... Iba jedno kolo. Ne, už ti na to kašlu, já pak nebudu renderovat, teda uploadovat 40 minutové video, ty vole, nebo renderovat, no. Pops, já jsem u Popsou. Jo, jenže mě trvá stále. Kdo jí hovoril? Ty ne. To jsem hovoril já. Sending client info dávno. A už jsem tam. Ty kokso, ale toto vypadá, pojď k Hamtyom. Nemůžu. Jaj. Tak choď k oným Popsákom. Aspoň mi pověš, že kdo čo je, lebo já nevím, ne, já neřeknu ti to. Ale já nehrám. Ty vole, toto je z Soraxa. Co? Toto je Das dvojka ze Sorsa, no, tady ta přímo. Protože vím, že v Gočku je tam ten Hammer ještě zaparkovaný. Počkej, on okolo něho běhá jako plechovka, ale on to nevidí. Jo, tady už ho... V Hunter's Já chci k Hunterům. Já chci být Popsa. Ne, já budu... Kurva. Teďka budu Hunter jako kreten a budu vás nahánět. A samo tady ještě není. Q. Já jsem takový nápadný. Zase jako debil čekat těch pár vteřin, než mě to pustí do hory. Q. Co? Jsem Deus Keeper's Fireball. 16 minut, tak vždycky koukám to trvá to kolo. Nebo hra. Bad boys. What you gonna do? Už jdu. Tak pane Marťánek, saďte se, že vás najdu. Marťas, vydávej nějaký zvuky. Tobě. Ne, já jsem dal FTI a... Ono to nějaký serveru píše ještě časovač v chatu. Jo, už to slyším. Ty vole, to ty poměšíš. Po té plechovce? Jo. Stoj! Já jsem byl chodnice, má nevy zastýlit. Jaký slepý. Jo. Serpentiny. Já nevím asi jedinej, ty vole, stoj! Stoj za tajzle! Ale serpentiny. Jak úplně běhal doko. Ty jsi svině. Počuvaj, další je na longu, jako plechouka. Takže se vracím. Mě to najde, your map, the dust drop, spot. Differs from the servers. Zkus to ještě já. Co jsi říkal na longu? Počkaj, Mulťas, otoč se doleva.
A tam, ne, trošku viac doprava, doprava, doprava. Tam, vidíš ho. Jo, tam, jo, on tady skáče, debil. A to je, on zastavil ho. Dobře. Proč skákal ten magor? Počuji, a další je plechovka a on je na plentě, ale jde zozadu na té schody. Teraz jde dole. Tak bys mě to neměl říkat. Ne, ale mě to baví. A teraz je na stejně. Ale příště to říkat nebudeš, že si bude ještě rýdil z toho. Jo, a teraz jde zase na dolongu, jak by išiel. Jde na long. Prešiel dvejami, prešiel cez... A teraz ide na long, pesi opäť tebe! Teraz išiel doprava pri tých dvejach. Je v rohu, napriamo, čo sú tie dveje, v tom rohu je malá plechovka. Luťas. To je on, zastrel ho! Čo si slepý? Kdo im střílim? Ale nevíš ho trafiť. Ne, on dělá serpentíny. Schoval sa, no neschoval sa, ide ďalej. Vyšel doprava a schoval sa, ide dozadu, no však ty ho vidíš. Skús grana. Ja už nemám. Ty vole, všetci, jak sú ta plechovka. Ty vole, to je stejný ako ty, taky dělá serpentíny v téhle části. Vole. Ja tam dám asi ešte jeden pohled, jak tam dělá ty serpentíny ty, a pak to spojím, ty vole. Chápeš, ne? A dám do toho nakonec ještě nějakou hudbu, rozumíš? Tedy on dělá to stejný! Mohl by... Jo, dobře, mohl by si. Teď si to vymeníme, teď si budeš být celé... Dobře, tak ještě já si dám teda pro psy a pak video už ukončuje, protože už bude dost dlouho. To bude mít něco kolem 40 minut možná. No, hej, potkám, zkus se ještě jas připojit. Ne, mě to furt klikuje kvůli hente kravně. Máš problém? Idem hrát. Tak besa. Battlefield. Trojku, čtyrku? Oh. Trojku. Tak já si pak když tak půjdu zahrát s tebou. No tak ty asi ma zklamali. Ty trojka bylo zadarmo na Origin. Ale... Na už bychom mohli spravit tu kravinu. Ale, hej, ale mně je to jedno, že byla zadarmo, já jí mám deal už. No. Já jsem to včera začal hrát. No. Takže jsi level? No. Dva, čtyři! No tak a vzaďte se, že mě nenajdete. No, Marťa, vzaď se, že mě nenajdeš. To tak je zvuk. Já jsem se tak nádherně schoval a to tohle... Zvuk. Hej kámo, bad ale to... Dá, ticho buď. Ale takovýhle nice schovka, to není možný, co mi povedlo s tím udělat. To uvidíš na videu, Marťas. Pokud mě nenajdeš, jo? Tak to uvidíš na videu, co jsem udělal. To ty tam běháš? Ne. Daj zvuk, Marťas. Já dávám furt. Jo, aha, tak já jsem třeba dělal. Já nic nerušuju. Ne, pryč, on po mně nestřílí, ty pan, on po mně běží, s tím, s páčidlem, a tak už střílí, no. To se stejval, já. Ty po mně střílíš? Ty běžíš za plechovkou? Sakra. Počkej, jsi v té skvěle. Hele, tvůj spir, teda tvůj ten, tady. Ano, super, už vím, kde jsi. Já furt běhám. Víš, Marťas, víš, co ti řeknu? Víš, po čem jsem byl? Já jsem nějak na sebe převrátil. Já jsem nějak na sebe převrátil krabici. A pak jak jsem vydal ten zvuk, tak on si mě teprve týpek všiml. Nejhorší je, když vydáváš zvuk. On se mě nevšim. Tetrotl, on se mě nevšim. Kaspické hranice. Marťas? No. Ty jsi mě nevšiml, ahoj. Ahoj, Marťas tady nad tebou, kurva. Dobrý, já se spadnu. Já! Já se spadnu. Jakože ty jsi mě nevšiml, koukaj na tebou a já. Já se spadnu. Pojď, víš, kde je tam ten jeden? No daj. Když půjdeš těma dveřma od Bčka, jo, tam dolů. No. Jakože k vašemu, ke spavnu jako policistu. No. A tak víš, jak tam jsou takový ty cihly, jako tři po třech, jakože já nevím, co to je, cihly nějaký, nevím, co to je. No, Marťas, no, ty jdeš čekat na spawn? Otoď se! A já ti budu radit, pojď rovně pořád, tady nahoru. A jestli, počkej, kde je? Počkej, moment. On je teďka na vašem spawnu! On je teďka na tom spawnu! Přímo tady za tou krabicí, Marťas, kam jdeš? Na CD spavnu, tady běží! Za tebou! Teď on běží tam dveřma! Ty vole, kam jdeš? Ty seš taky trotl! No, on ho zabil.
Nevazí. To ty jsi fakt slepý, no blbý, no ty jsi vlastně nevím, slepý. Já nevím ani kde bol. Ty říkám spawnu, co je to? Bože. No nic. No nic, takže já myslím, že už by to fakt teda bylo všecko. Takže já doufám, že se vám to líbilo, pokud ano, můžete zanechat držubu. Nelubil. Držubu, držubu, to říkáš v každém videu, nelubil. Bylo to odkazné. Au. No nic, já se s vámi loučím a tady ti dva potkán a Marťas taky. Odběr! No možná. Takže čauky.